Promiňte, můžu s vámi mluvit? No. Ale jo, jen do toho, mladý pane. Ryby. Tak jak to dnes jde? Dneska chytím pořádnej kus, myslím. Kdyby tak chtělo pršet. Myslíte kvůli rybám? Nic jste nechytil? Zatím ani šupina, včera to bylo lepší. Ryby jsou tu moc chytrý, nechce se jim zvodit. Nedivím se. Nedávno jsem měl na háčku pěkný kousek, ale vyklouzla mi na poslední chvíli. Přitáhl jsem ji skoro až k molu, ale přetrhla mi vlasec potvora. Ty největší a nejstarší jsou mazaný. Vplavou vám mezi kořeny na dně a počkaj, až si sám přetrhnete vlasec. Proč nechytáte přímo z vody? Mám to radši takhle a pak moje pramice je samá díra. Tak hodně štěstí, musím už jít. Díky, snad do večera začne pršet. Tak, já jsem zpátky, měla jsem tu menší návštěvu. A my můžeme pokračovat v prohlížení tady té vesničky. KDM. Přepravní služby. Mm-hmm. Vozí na něm sudy s pivem. Super. Tak, co tu to máme? Nějaká budova, vchody. Jo, tady je ta zastavárna, kam my vlastně míříme, ale prvně si to tu prohlídneme. Stará rybárna. Vzpomínám si, když správce Fenton zemřel, nebylo nikoho, kdo by se o rybárnu staral dál. Nevím, co je tam teď a ani mě to nezajímá. Tady bydlel právník Davison, Williamův přítel. Odstěhoval se už dlouho předtím, než zemřela Catherine. Vždycky říkal, že jako právník tady nic nedokáže. Rozhodl se odejít s rodinou do Berk. Od té doby jsem o něm nic neslyšel. Tak to by bylo, můžem si to prohlídnout nějak, nevypadá. Tady je další vchod. Soukromý dům. Proč tam klepe? Nikdo neodpovídá. Zřejmě patří tomu rybáři, se kterým jsem mluvil. Je to možný. Tak, co to ještě máme, nějaké odpadky? Staré papírové krabice. Provlhlé deštěm. Sem asi Muraj hází, co už nepotřebuje. Že bychom to... Ne, dobře, tak to neprohledáme. Koukneme do výlohy. Různé drobnosti, porcelánové sošky, zlaté hodinky, brože. A jdem teda dovnitř. Jenom samé cetky. Je no zamčený. Ne. Tady na té cedulce je napsáno: přijdu hned. Muraj. Jen jestli tam ten vzkaz není už týden. To je taky fakt. Kruci. To jsou mi náhody. Tak... Muraj koupí a prodá všechno, na čem něco viděla. No. Nevím, jestli má cenu tady pochodovat kolem. Koukneme tady. Ještě neodjel. Jo, dobře. Tím bychom se asi dostali domů. No, půjdu zpátky k hostinci. Zkusím pokecat s Kloučkem zase. Viku, neviděl jsi dnes starého Muraje? Jeho obchod je zavřený. O jeho krám se nestarám. Proč? Nějaká nepříjemnost? Ale ten starý Hamun nechce, abych se k tomu jeho krámu přibližoval. Teda spíš k těm skleněným vitrínám. Nevím, co se mu nelíbí. Možná tak trochu tuším, co? Já taky. Vlastně, teď si vzpomínám, že jsem ho viděl ráno odjíždět. Nevíš, kdy se vrátí? Podle toho, jak se vohák jel do města. To se vrátí nejdřív zítra. A sakra. Co to bylo? Já jsem to říkala, to že rozbije to okno. Míč? Viku, já vím, že jsi to byl ty. Vím, že mě slyšíš.
Počkej, až tě jednou chytnu. Uvidíš, kolik tě jich nandám. Teď abych to tu celý uklízel. Myslím, že se tu Vic nějaký čas neukáže. No fajn. Jdem dovnitř se zeptat, jestli o něm něco neví. Asi ne, ale... Nevím. Rozmyslel jste si to s tou divokou? Moje Mary vaří skvěle, to vám tu řekne každej. Věřím vám, ale zatím nemám hlad. Mám jenom pár otázek. Klidně se ptejte. Šel jsem kolem zavřené zastavárny. Funguje ještě vůbec? Ale jo, starý Murray by jen tak nezavřel, asi někam musel. Určitě kvůli kšeftu, jak ho znám. Nemluvíte o něm zrovna dobře. To asi málo kdo. Každý ve vesnici ho má za starou lišku, víme? Jenom kouká, jak by v té svý vetešárně vzal všechny pěkně na úl. Taky co by se dalo čekat od vypelichanýho skota? Co mi chcete? Jen se na něco zeptat. Tak mluvte. Jak dlouho už dlužíte Harrymu peníze? Moje věc. Nebo to chcete vzít za mě? Měl bych. No, zaslech jsem váš hovor tuhle s Harrym, o starým panu Williamovi. Víte něco, co by mě zajímalo? Možná jo, možná ne. No. Víte, nějak se mi mlží paměť. To bude tou žízní. Rozumím. Vím, kam tím míří. Zaplatím za něj jeho dluh a zeptám se ho znovu. No tak fajn, no. Takhle ne? Dobře. Tak budem platit asi jinak než peněženkou. Co to bude, pane? Chci se na něco zeptat. Jen do toho. Nerozmyslíte si to s tím dluhem, co u vás má Tom? Je to tak trochu kvůli mně. Rád bych vašnosti, ale on by mi to jinak nedal ani příští měsíc. Říká se, kdo neplatí, ať nepije. Jak já bych k tomu přišel? Něco na tom je. To je pravda. No, tak to No, proč ne? Zaplatíme mu to. Rozhodl jsem se zaplatit ten dluh za Toma. Ale pane, co vás to napadá? Prostě ho chci zaplatit. Kolik je to dohromady? No, když myslíte. Celkem to dělá 17 liber. Tady jsou. Já teda nevím, co vám Tom nasliboval, ale říkám vám, pane, moc mu nevěřte. To není vaše starost. Jste s ním teď vyrovnaný? Na cent. Dobře. Tak jo. A teď nám řekne něco strašně užitečného určitě. To jste zase vy. Udělal jsem, co jste chtěl, a teď je řada na vás. Jo, slyšel jsem. Dost jste mi pomohl, to vám povím. Tak co víte o Williamovi? Řeknu vám, co jsem slyšel. Nic víc, nic míň. Poslouchám. Lidi viděli starýho pána, jak chodí pozdě večer na faru. To je všechno? Co je tak zvláštního na tom, že William chodil do kostela? Možná nic, kdyby to nebylo hodně po půlnoci. Opravdu zvláštní. Však se zeptejte hrobníka našeho faráře. Ten ho viděl na vlastní oči. Ale jestli za ním půjdete, tak se o mě nezmiňujte. Nemusí vědět, že jsem vám tohle řekl. Díky. Zeptám se ho. Kde najdu hrobníka, sakra? Potřebuji mluvit s Markem. Asi se znáte. Jo, známe se léta, ale dneska tu ještě není. Asi něco má. Víte, kde pracuje? Zašel bych za ním sám. Mark dělá jenom, když musí. Nemá stálou práci. Ale zkuste to u starého Muraje. Nebo u toho Hermana. Občas jim vypomáhá. U Hermana? Tak jak to jde? Ale jo, dobře. Nepřisednete si, pane Samueli. Ne, vlastně ani nemám čas. Možná jindy. Nevadí, jsem zvyklý pít sám. Fajn. Fajn. To je asi všechno. Ještě kouknem k Harrymu a... Něco nového, Harry? A půjdem ven. Vcelku nic. Ještě přijdu. Kdykoliv, pane. Fajn, jdem to zkusit ještě. Do té zastavárny, i když pochybuju, že tam jako přišel najednou. A půjdem asi někam jinam. Nebo možná za tím rybářem bych mohla ještě.
je zavřeno. Dobrá, furt je zavřeno. Tak a ten rybář je... Já musím jít sem. Tak. Promiňte, můžu s vámi mluvit? Ale jo, jen do toho, mladý pane. Jak se vede? Přišel jste na kus řeči? Mám jenom otázku. Chci se podívat do zastavárny na druhém břehu, ale je zavřený. Jo, to je možný. Nevíte, kdy by mohl Muraj otevřít? To nevím, nestarám se o jeho krám. Musím už jít. Tady ho mají všichni strašně rádi. No, tak asi... Tady jsou schody, že bychom něco prohlídli tady, ale no, nevím. Schody pro vstup na loďku. Jednodušší bude přejít řeku suchou nohou přes most. Dobře. Zkusím mapu. Tak. Můžeme jít teda na tu faru a... No tak půjdem. Farnos Wormhill. Zadní hřbitov, přední hřbitov. Ty jo. Hlavní vchod je zavřený. Otvírá se jen v neděli. Dovnitř musím bočním vchodem. Dobře. Nebo tady někdo kope. Já ho slyším, akorát nevidím. Tady je ten hrobník. Super. Dobré odpoledne. Máte chvíli čas? Já nikam nespěchám, jako nikdo tady okolo. Zajímá mě farnost a tenhle hřbitov. Myslím, že jste ten správný člověk. Možná. Pomáhám otci Frederikovi dlouhá léta a za tu dobu už znám všechny jména na všech pomnících. Co chcete vědět? Tak se zeptáme na... farnost. Řekněte mi, jak stará je zdejší farnost? To nikdo přesně neví, ale tenhle hřbitov a kostel je mnohem starší než cokoliv okolí. Kdysi dávno tady dokonce pohřbívali kacíře za dob inkvizice. Říká se, že pod celým hřbitovem je spleť chodeb, ve kterých bloudí duše nespravedlivě odsouzených a hledají cestu ven. Víte, už jsem za ty léta tady lecos viděl a zažil, ale... Co jste viděl? No už je to dávno, ale před lety jsem z dálky slyšel něco jako hlas dítěte, jak střídavě naříká a střídavě zpívá nějakou rýmovačku. Slyšel jsem to z mojí boudy a pořád si říkal, že se mi to jenom zdá, ale nakonec mi to nedalo a vyšel jsem se podívat ven. Šel jsem za tím hlasem posluchu, ale čím víc jsem se blížil, tím míň byl hlas slyšet. Třeba to bylo dítě, které si někde v okolí hrálo. 2 hodiny po půlnoci? To znám neřek. To si nemyslím. A pak, kam dohlédnete jenom hroby. Ale to je minulost. Nevím, co to bylo a ani to nechci vědět. Ani nevím, proč vám to tady vykládám. Slyšel jste to od té doby někdy znovu? Už jsem vám řekl dost. Nikomu nic neříkejte. Nechci vypadat jako starý blázen. Fajn. Říkal jste, že znáte otce Frederika dlouhá léta. Co mi o něm můžete říct? Pan farář je nejlepší člověk, jaký ho znám. Vzal mě k sobě jako sirotka a vychoval mě jako svýho syna. Za to mu budu vděčnej celý život a budu mu pomáhat, dokud budu moct. Ale jestli s ním chcete mluvit, musíte počkat, až se vrátí ze sousedního panství. Kurně, tady jsou všichni pryč. No, ani se nedivím. Řekněte mi, jak se vlastně jmenujete? Já? No. Mně tu nikdo neřekne jinak než hrobník. Hrobník otce Frederika. Jak se jmenuješ?
A nevadí mi to, jestli se chcete zeptat. Nakonec je to pravda. A vy budete Gordon, je to tak? Ano, Samuel Gordon. Teda jste vnuk starého pana Williama. Ano. Viděl jsem vás na pohřbu. Jistě. Znal jste Williama? Ne, teda neosobně, myslím. Občas jsem ho akorát vídával chodit do kostela. Jak často? Často ani ne, ale za to vždycky ve spěchu. Jakoby věděl, že už mu nezbývá moc času. Mluvil s vámi někdy? Ne, říkal jsem, že jsem ho moc neznal. Ale s otcem Frederikem možná mluvil, ne? To se musíte zeptat jeho. Zeptám se ho. Okej. Slyšel jsem, že jste viděl Williama chodit pozdě v noci na faru. Je to pravda? Kdo vám tohle řekl? Řekněme, že to prostě vím. Tak je to pravda? Nerad o tom mluvím, nechci žádný problémy. Cokoliv mi řeknete, zůstane mezi námi. Ne, že bych vám zrovna věřil, ale že jste taky Gordon, řeknu vám, co jsem viděl. Každý, kdo znal starého pána, ho měl za podivína, neuražte se. A od té doby, co přestal chodit mezi lidi, se o něm začaly říkat různé věci. To vám říkám proto, abyste si nemyslel, že si něco vymýšlím. Pokračujte. Poprvé jsem ho tady viděl asi před půl rokem. Seděl jsem ve svým boudě na posteli a zrovna se chystal na kutě. Potom jsem zahlídl malý světýlko, jak někdo šel ke kostelu. 20 let, co tu dělám, jsem nikdo takhle pozdě nepřišel, takže jsem vyšel ven podívat se, co se děje. Viděl jsem postavu, zahalenou v plášti, jak chodí kolem hrobu, jako by něco hledala. Hlavu svěšenou k zemi. Byl to William? To jsem ještě nevěděl, nebylo mu v té tmě vidět do tváře. Takhle tam chodil asi 20 minut a něco si pořád mumlal. Co říkal? Pozoroval jsem ho z dálky, nebylo to pořádně slyšet. Co bylo potom? Otevřeli se vrata kostela a on hned zamířil dovnitř. Opatrně jsem šel za ním, abych viděl. Stál tam otec Frederik a vypadalo to, že už ho čeká. Až teď jsem zjistil, že je to pan William. Byl jsem dost blízko, abych poznal jeho hlas. Dlouho se o něčem bavili a pan William přitom divoce rozhazoval rukama. Pak zašli oba dovnitř a už jsem nic víc neviděl. Víte ještě něco? Nestrkám nos do cizejch věcí, proto jsem je už dál nesledoval. Díky, že jste mi tohle řekl. Řekl jsem vám o tom jenom proto, že jste jeho vnuk. A teď už mě nechte, musím to tady dodělat. Proč se asi William scházel po nocích s otcem Frederikem? Ještě se zeptám na ten kostel a už ho nebudem otravovat. Mohl bych se jít podívat do kostela? Musíte počkat, až se otec Frederik vrátí. Do té doby zůstane kostel zamčený. Ale vy ho přece můžete otevřít, ne? Je jedno, jestli můžu nebo ne. Zůstane zamčený, tak to pan farář nařídil. No dobře, no. Kdo ví, co tam pašujou zase. No, tak nic, tak... No, ale stejně to zkusím. Kostel je zamčený. Tak jo. Tak my ještě půjdeme do té zadní části, myslím, že to šlo. Jo, k zadnímu hřbitovu. Tak co tu máme? Zase nějaký mrtvý strom, starý. Jeho větve se rozpínají jako smutná náruč nad hroby. Tady jsou nějaké náhrobky. Jména vytesená do kamene se už nedají přečíst. Tam jde jít k Williamově hrobě, ale... Byl k Williamovu hrobu, jak tam kroci skloňovat. No, jdem tam, asi už tady nic neuděláme. Krypta a náhrobní kámen. Dobře, takže víme, že je rok 1981. William bude navěky odpočívat v tomto chladném hrobě. Zjistím celou pravdu,
i kdybych měl projít peklem. Hele, neříkej dvakrát, jo? Můžeme tam udělat ještě něco? No vlastně jdem do té krypty teďka. Jedna z krypt naší rodiny. Nevím, kdo je v ní pochován. Dobře, a v tom druhém? Hrobka Jeremy Gordon. Ještě teda koukneme na ten náhrobní kámen jednou. Jestli jsem nepřehlédla něco, protože... Protože to by se nám fakt hodilo něco. No dobře. A teď myslím ještě na toho dílera, co nám má něco donést. Tu krabičku od doktora Čičo. Zkusíme se tam podívat. Jestli se mi podaří mapu otevřít. Teď nemůžu odejít. Dobře. Tak ještě nemusíme jít, ale asi se teda pobavíme o té naší, ne naší přímo, ale o hrobce našeho ta dědy. Můžu vás vyrušit? Ale ne na dlouho, mám toho ještě hodně. Tak jo. Ještě Frederik? Vrátil se už otec Frederik? Ještě ne. Z Winshire je to kus cesty, vrátí se nejdřív zítra. Zítra. Chtěl bych... Chtěl byste jít do kostela, ale o tom už jsem vám řekl svoje. A teď jděte, musím to tu dodělat, než se setmí. A už asi 7 hodin, no. Takže honem domů před bránu a vezmeme si tu krabici. Jestli si dostaneme dom teda. Je 7 hodin. Měl bych se vrátit k hlavní bráně. Jestli Herman dodrží, co slíbil, jeho člověk tam na mě bude čekat. Jo.